Když tak se ubráním pro tam. Tak už tady rybařím asi 8 hodin a nemůžu chytit více jak 10 ryb. To vůbec nejde. Kamera, akce. Tak jo. 3, 2, 1. Tak jo, už tady nahazuju. A nebo mě napadlo, že můžeme dát takový tam to, jako že si přečteme ty reklamy a nebude nám to tam potom házet, že jo? No já to teďko má. Jo. Ty vole, ale Luzko, přestaň. Já říkám pesný. Tak se vysve. Luzko, to je strašná, ale ty děláš vždycky tohle, když někde natáčíš, děláš tohle. A já potom mám zkažený video. Jo, to je normální jako ne. Tak, zavře... Co je tak... Blbec. Přece to nebudu dělat. Ne. Přece to nebudu dělat dál. Ticho. Tak jo, ale jedno uhlí vypečeme slem 8 věcí. Nemyslím si. Jo. Dej tam jedno uhlí a uvidíš. Putin vesničan. A chtěl bych vám nabídnout úplný zbytečnosti za mnohem víc emeraldů. Jděte ode mě pryč. Můžu se zeptat, co se stalo? No, víte, to je hrozná hrozba. A jaká? Bude zombie apokalypsa. Nebo jak se tomu říká? Nějaký virus rostl se. Nechte mě bejt. Dobře, tak vypadněte. Už se nevracejte. Nevracejte se, říkám, a vyjdete ke mně. Vypadněte. Já se omlouvám, ale jako to ne prostě. Jako to nebude fungovat. Ale dávejte pozor, bude ten virus. Rozrůstá se. Jo, jestli se náhodou nerozrůstá tady s paní lamy. A vypadněte. No, nechte mojí lamu. Vypadněte, nebo ji zabiju. Já už jdu pryč radši. Já si budu rybařit. Dobře, tak rybař, ale pane, prosím, řekněte mi o... Ne, co děláš? Na mojí zahrádku ani nestoupíš a nehrábneš, ti říkám. Jdi pryč. Jdi pryč. Au. A tak ta lama už mě fakt jako štve. Přestaň být mojí starší ségru. Nejsme ségry, ty debil. Ten pan má v zadní kapse nějakou věc. Cože bych mu to tak jako nenápadně vzala? Haló. Pane. Kdo? Kdo na tom pracoval už dlouho? Vyklop to, dělej. Teď ho zabijem, jakože. Teď on, aby... Kam kde? Kam zmizel? Kam zmizel? Hej, co to je? Já ho vidím. Já jdu radši domů. Já taky. A tu On ovečku. někam zmizel, já už nevím. Tu ovečku klidně vem sem. Ale on nezmizel. Zmizel. Já ho viděla, bohužel. Zmizel. A já ho viděla na obrazovce. Zmizel. Já nevím. Nezmizel. Zmizel. Já nevím, jak to mám vystřihnout z toho. Prostě zmizel. Ale chápeš, když to tady vidíš? No tak to prostě vystřihneš. A jak to mám vystřihnout? Ale prostě já chci to mít, aby zmizel. No dobrý. Ale víš. Já mám totiž 2 meče. Ale já nemám luk, takže... Počkej, teďkom stůj. Jak se píše anglicky? No, počkej. Nevím, jestli tady je v bezpečí, ale asi je. Máš nějaký zábrany? To by se to zavírá.
No, tak zatím... No to jsem myslela, objevil se tam nějaký. Toho jsem viděla, co to je? Nějaký, vypadá tak ten zombík, nebo jak? A ono toho hrozně hlasitý zvuky dělá. Kde seš, Anet? Teda Anet, teda kde seš? Teda pomoc, já nevím, jak se jmenuju, jak se jmenuješ, teda co? Kde seš, pomoc? Je? Co to je? Koukni se, co to je venku. A Dělej. Lucko, víš co? Bylo by dobrý, kdybychom se taky dali To by možná bylo dobrý. Tak znova, no, dobře, no. Pane bože. Já se trefila, já mám střílet, hustý. Au, já jsem mu to... A tady je takový ten průvod, to je fakt hrozný. Počkej, a ty jsi pořád nahoře ještě? Jo, já jsem nahoře. Loďku a já tě portnu nahoru. Ne, neportuju. Teda portnu, já nevím, jak se tomu říká. Taková ta věc, jak... Já už hraju. Co udělala? Hej. Tady, No. jsi v pohodě? Já jdu za tebou. Jo, a potom jdi za mnou. Ne, já nemůžu dopustit, aby šli za tebou. A ty vypal. Dobře, možná, že seš lepší než ty, ale jsem na pod vodou. No pojďte na mě všichni, no pojďte, zlatíčka. Zlatíčka, no pojďte si ke mně, no pojďte. Tady jsi, za tebou jsem. Za mnou je nějaký sráč. Rychle. Pomoc. Jdi na ten břeh. Do té loďky. Nastup do té loďky. Mně to nejde. Mně to nejde, ale když tam je ten... Je. Ne. Ach jo. O teda jo. Co? My utíkáme, dělej. Ser na loďku. Promiň. Ne, počkej. Jdi pryč. Diváci, jak si myslíte, že dopadne náš dnešní díl? Hned zabili zombíci a Lily se utopila? Nebo ne? To zjistíte v příštím díle, který vyjde, až ho sestříhám.